Takže nazdar YouTubeáci, není to tak dlouho, co jsme tady probírali hydroxid sodný. A říkal jsem si, že by nebylo dobrý zapomenout i na ostatní hydroxidy, takže dneska si dáme hydroxid draselný a někdy v budoucnu třeba hydroxid vápenatý. Takže hydroxid draselný. Hydroxid draselný a určitě vás nepřekvapí spousta paralel s hydroxidem sodným, na jehož video se můžete podívat v souvisejících videích. Hydroxid draselný je bílá krystalická látka, která se prodává hlavně ve formě šupinek. Snad to bude na kameru vidět. Cena je tak 105 korun za tohoto balení, což je 0,7 kg. Za tohoto balení většinou hydroxidu sodného zaplatíte tak kolem 50 korun. To znamená, v extrémních případech ta cena může být až dvojnásobná proti tomu hydroxidu sodnímu, i když kromě ceny je tam i na druhou stranu kromě ceny je tady spousta paralel s hydroxidem sodným. Takže je to silně hygroskopická látka, která do sebe nasává vodu, proto je potřeba uchovat ve vzduchotěsném uzávěru a bude nasávat i oxid uhličitý za vzniku uhličitanu draselného. Podobně jako hydroxid sodnej bude ve vyšších koncentracích reagovat s oxidem křemičitým a tím pádem asi poškozovat sklo, proto si myslím, že by bylo vhodné ho přechovávat v polyetylenových lahvích. Jinak je velmi dobře rozpustný ve vodě, rozpustí se asi 121 gramů ve 100 ml při 25 stupních, což je dost dobrý. Nicméně na druhou stranu je potřeba dávat si pozor, protože toto rozpouštění je velmi exotermická reakce, teplota se zde může zvýšit až o 100 stupňů. Takže ano, zase tady ta parola, že by se podobně jako hydroxid sodný dal použít na odblokování odpadu. Video, který se tím tak trošku zabývalo, si můžete podívat tady. Jediná nevýhoda je jeho cena. Proto se používá na odblokování odpadu hydroxid sodný. Hydroxid draselnýho cena je tak dvojnásobná, i když teoreticky a vlastně prakticky by toho taky šlo použít. Jinak je ještě rozpustný i v nižších alkoholech a jiných polárních rozpouštědlech. Vytváří pevné hydráty, mono, di, tri a tetrahydrát, a takže se dá použít v chemické syntéze k vysoušení látek. Jak se získává, tak v minulosti se získával vařením hydroxidu vápenatýho, což je nejlevnější zásada, spolu s potaší, čili uhličitanem draselným, kdy vznikal uhličitan vápenatý, který je velmi nerozpustný, nebo je velmi málo rozpustný ve vodě, takže ten se přefiltroval a KOH se z roztoku KOH se odvařila voda a tím se získal vlastně hydroxid draselný. Tato výroba byla známa už zřejmě od antiky a pokračovala až do 19. století s tím, že se samozřejmě zlepšovala kvalita získaný potaše. Dřív se totiž potaš získával vyluhováním z popela tvrdých stromů, od toho asi název potash, a mám o tom video, který se tím okrajově zabývá, takže se na to můžete podívat. Takže co jsem chtěl říct, v té době vlastně potaš nebyla úplně čistý uhličitan draselný, ale byl to uhličitan draselný a další směs látek, hlavně teda chloridů. Dneska, v dnešní době, se získává hlavně tedy vlastně elektrolýzou vodného roztoku KCl, čili chloridu draselného, přičemž vzniká hydroxid draselný a jako vedlejší proud vzniká chlor. Chlor lze ještě spalovat s vodíkem za vzniku chlorovodíku, takže tato výroba se dá spojit s výrobou chlorovodice nebo chloru. Takže ideální příprava. Pokud se ptáte, kde se bere kácl jako takovej, tak ten se těží.
Tak, budeme tady mít nějaký reakce. Chtěl bych obecně ale říct, že je tam hodně paralel s hydroxidem sodným. Je to velmi silná zásada, takže bude reagovat s kyselinami i slabými a s těmi to bude pak vytvářet různé produkty, takže se dá použít ty reakce pro vznik vlastně látek, který obsahují draslík, takže můžete vytvořit chlorid draselný, můžete vytvořit kyanid draselný, fosforičtan draselný, uhličitan draselný, manganistan draselný a spoustu dalších látek. Kromě kyselin bude reagovat i s kyselinotvornými a amfoterními oxidy. Sklo jakožto struktura, která v sobě obsahuje oxid křemičitý, bude vlastně tím roztokem, silným roztokem naleptávaná, alespoň si to teda myslím, protože hydrox, jako silný hydroxid bude reagovat s oxidem křemičitým za vzniku křemičitanu. Ovšem nejvýznamnější reakcí asi bude zmídelnění. Zmídelnění je vlastně reakce, kdy reaguje ester vyšší mastné kyseliny z oleje nebo ester vyšší mastné kyseliny s glycerolem, čili triacylglycerol s hydroxidem alkalického kovu. Vznikne sůl té kyseliny, té mastné kyseliny a příslušný alkohol. Nicméně je potřeba si ujasnit, že je rozdíl mezi sodnýma a draselnýma mýdlama. Tohleto z tohohle nevznikne klasické jádrové mýdlo, ale draselné mýdlo. A draselná mýdla jsou spíš mazlavá, lépe se rozpouští vodě, víc pění, mají nižší mycí účinek, za to větší dezinfekční účinek, že se dost často aplikovali třeba ve zdravotnictví. A ještě mi napadly další aplikace toho draselného mýdla. Nicméně, co jsem se dočetl, tak draselné mýdlo není nutno používat, může se vyrábět hydroxidu draselného, dost často se vyrábí přímo z potaše. Vysvětluji si to tak, že potaš je vlastně sůl silné zásady se slabou kyselinou, takže ve vodě se bude chovat spíše zásaditě. Proto se dá využít při výrobě toho mýdla. Tak, některé ty reakce bychom se mohli ukázat. Takže, co se týče těch reakcí, připravil jsem si 50% roztok hydroxidu draselného. Docela ještě zahřátej. Jelikož jsem ve svém videu nezmiňoval moc reakce s kovy, jelikož jsem o tom moc nenašel, tak zkusíme reakci s hliníkem. Já si myslím, že se s hliníkem a se zinkem by to v analogii s hydroxidem sodným mohlo reagovat. Když tak se kouknete na mý související video s hydroxidem sodným a pak tady mám vlastně dvě jistoty, kyselinu chlorovodíkovou a kyselinu sírovou akumulátorovou. To bychom si mohli ukázat jen tak pro efekt. Zmídelnění tady rozebírat nebudu, protože bych si tenhle materiál chtěl ponechat někdy do budoucna, kdybych se chtěl vytvořit samostatný video, ve kterém bych chtěl zkusit vyrábět draselné mýdlo. Takže, jak jsem říkal, ten roztok toho hydroxidu draselného je zhruba 50%. Tak uvidíme. Jak to bude reagovat? Ha? Ano, to celkem docela bouřlivě reaguje. Asi to bude i tím, že je to dost zahřátý. No, to už je i dost nebezpečný. Takže s některými kovy hydroxid draselný reaguje velmi pěkně. Dokonce bych řekl, že líp než hydroxid sodnej. Tak, zkusíme neutralizaci kyseliny chlorovodíkový. To bych taky čekal jako bouřlivou reakci. To je hodně bouřlivá reakce. Tak to zneutralizujeme aspoň. A kyselinu sírovou zkusíme taktéž. Velmi pěkné. No, to bych krátce asi viděl
jako všechno. Tady to vypadá i jako pěkná nemoc rozpustná sůl. Tak, kácel rozpustný bude víceméně. Co se týče síranu draselného nebo hydrogen síranu draselného, těžko říct. S tím jsem nikdy moc nedělal. A poslední využití. Čemu se dá hydroxid draselný využít? Jak už jsem říkal, prekurzor k výrobě mnoha vlastně látek, které obsahují draslík. Můžete vytvořit chlorid draselný, uhličitan draselný, fosfatan draselný, kyanid draselný, manganis draselný a spoustu dalších látek. Další využití, což je pro mě docela překvapení, při výrobě kaka a čokolády. Potom ještě napadá využití jako součást galvanických článků. On je, tvoří součást alkalických baterií, o tom mám video, na to se můžete podívat. Ale nejenom alkalických baterií, ale i některých třeba niklometalhydridů. Myslím, že to byla Toyota Prius, myslím, Prius, nevím, jak se to čte. Tam byly niklometalhydridy, které obsahovaly směs hydroxidu draselního a hydroxidu sodného. A jestli se ptáte, proč hydroxidu draselního, tak protože má větší konduktivitu, má lepší vodivost. Pak samozřejmě výroba draselných mídel, o kterých jsme se již bavili. Video o přípravě mídla mám, je to takový jak stísi video pokus omyl, který ukazuje, jak zhruba funguje ten proces. Pokud se na ně chcete podívat, klidně se na ně podívejte, myslete si o něm, co chcete. Je důležité, abyste viděli, že ty navážky tam nejsou úplně přesný. Spíš to video vystihuje proces. V budoucnu to ještě někdy vylepším. Ono to nějako dopadlo, ale asi by se vám nepodařilo to podle toho úplně replikovat, když byste nepoužili nějakou recepturu z internetu. No a pak ještě existuje takových spousta okrajích využití hydroxidu draselného, jelikož je to vlastně velmi účinná žíravina, která vlastně reaguje se spoustou organických látek, včetně tkání, tak se dá třeba použít při zkoumání hmyzu. Použijete 10% roztok hydroxidu draselného, on vám rozežere měkký struktury. Viděl jsem dokonce na YouTube video, kde borec rozpouštěl kuřecí křídlo hydroxidu draselným, podařilo se mu to. Pokud se to včas vytáhne, tak ty skelety jsou zachovaný. Podobně u toho hmyzu ten exoskelet zřejmě bude zachovaný, takže vy můžete zkoumat vnitřní strukturu toho hmyzu, ten exoskelet a podobně. Ty měkký tkání vám to odstraní. Málem bych zapomněl na výrobu bionafty. On se dá použít při výrobě bionafty, při transesterifikaci mastných kyselin v triacylglyceridech získaných z rostlinných olejů. A je v tom lepší než hydroxid sodnej, i když je kapánek dražší. Navíc vlastně výhodou této výroby je, že z takto připravený bionafty se dá oddělit jako vedlejší produkt glycerol, který po odstranění toxického metanolu je v takové čistotě, že se dá použít jako krmná surovina například do krmných směsí pro zvířata. A dovol bych si odvážně tvrdit, že v některých zemích to předjištějí a můžou to použít i jako kosmetickou surovinu, případně jako potravinářskou surovinu. Ale to je jenom taková trošku nedůvěra k našim kolegům Číňanům. Takže hydroxid draselný z mého pohledu je sice drahá, nebo je sice dražší, ale velmi zajímavá látka. A někdy v budoucnu bych si rád třeba zkusil připravit z burelu a z hydroxidu draselného manganistan draselnej a taky bych si chtěl připravit draselný mídlo. A to se ještě rozhodnu, jestli to udělám z potaše nebo z hydroxidu draselného. Takže, pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like, můžete komentovat, můžete sdílet, ale hlavně se mějte super.